Pracuje na podběžce, což je traťový stroj, který upravuje geometrickou polohu kole, aby nebyla hrbatá nebo klikatá. Tak se podíváme, jestli tu netečí nějaký olej, jestli je něco povoleného. Jsem strojník na stroji Plasser & Theurer rakouské výroby. A teď si od toho synchronizačního bodu počkáme 12 metrů, kdy se dostanou podbíjecí kladiva do toho místa synchronizace a tam musíme nahlásit podbíječům, že začíná takzvaná zestupnice. Koneční převýšení 107. Tento stroj váží 56 tun a na délku měří 30 metrů. Stroj se říká podvíječka. Podvíječka proto, protože zhutňuje štěrkové lože pod pražci, ale zároveň upravuje směrovou a výškovou polohu koleje. Tato činnost se provádí jak při údržbě starých kolejí, tak při pokládce nových kolejí. Kolejový rož totiž po určitých tunokilometrech podléhá deformaci a je potřeba jej uvést do správné geometrické polohy. Ten synchronizační bod znamená, že synchronizujeme krok stroje se skutečnými kilometry na trati. Tady jsme si našli přesně ten bod, kde začíná přechodnice a zestupnice. Máme srovnaný stroj s kolejí. Po hotové práci jedeme zpět do stanice a na mašině hned cítit, jestli jede plynule, jestli nehází a hned vidíme, jestli jsme práci udělali správně. Celý proces je přesný na milimetry a vše je řízeno počítačem. Před zahájením prací se do počítače nahraje projekt, přechodnice, oblouky, přímé směry převýšení. Strojníci musí mít znalost geometrie koleje a musí umět skloubit se strojem. Já obsluhuji počítač v řídící kabině nebo obcházím mašinu a hlídám, jestli se nevyskytla porucha, nebo chodím po trati dopředu označovat překážku a upozornit na ně. Takovýchto nebo podobných strojů jezdí včera kolem 30 kusů. Obsluhou je většinou čtyřčlenný tým. Strojníci jsou univerzální, umí zastat jakoukoliv práci na stroji a vyberou si své místo na stroji, které jim vyhovuje nejlépe. Tak tohle je místo strojvedoucího a tady odtaď se řídí mašina. Vedoucí stroj musí zajistit stroj, posádku a naftu. Zařídit ubytování, přijmout pokyny pro práci stroje. Analyzovat pokyny, zjistit, o jakou práci se jedná. Zda je to propracování, či práce za čističkou, nová pokládka a tak dále. Hlavně má zodpovědnost za členy posádky a za stroj jako takový. Když se na to podíváme z dálky, tak je tady takový nepravidelný útvar, tak aby jsme to dali do nějakých řádných linií, aby to bylo dostatečně vzdálené od peronu, aby tady nedrhly vlaky. Mašina je úplně něco jiného než lokomotivy, co tahají vagony. Když nás lidé vidí při práci, zastavují se, sledují stroj, většina nikdy nic takového při práci neviděla. Pracovní den se může rychle změnit od původního plánu. Časově je to náročná práce. Práce pro podbíječku je nepřetržitě, stroj je stále v akci, pauza je jen na údržbu stroje. O stroj se samozřejmě musíme starat i z hlediska údržby a spolehlivosti. Naprostou většinu si umíme opravit sami, a to i v terénu. Když se něco rozbije, si sebou vozíme i náhradní díly. V přední kabině má strojník ovladače pro nastavení výšky a směru, jejich kontrolu a nastavení nivelace. Tohle ta část, se týká podélné výšky stroje, kde nastavujeme základní vzhled. Agregát v centrální části stroje slouží pro zvedání a směrování kolejového roštu. Elektrický impuls dá povel servoventilům a ty mají za úkol opravit chybu ve směru a ve výšce. Podbíjecí agregáty mají za úkol zhutnit štěrk pod pražci tak,
aby upravená trať držela požadovanou geometrii. Pracovní část stroje obsluhují dva strojníci podbíječi. Ti obsluhují prvky pro rolnové kleštěny, háky a podbíjecí agregáty. Podbíječi spolu spolupracují a domlouvají se, hlavně při podbíjení složitějších částí, například vyhýbek. Tady ta část se týká směru a tady je zase displej pro směr. Kdybychom potřebovali z kolejí někam posunovat, tak proto máme tenhle ten potenciometr. Kdo chce pracovat s počítačem, může se starat o zadávání programu v řídící kabině, jiný naopak vyhledává přímo podbíjení. Jako jeden tým spolu stráví strojníci spoustu času. Musíme si navzájem vyhovět, mít jeden druhému respekt, ale užijeme se i spoustu srandy. Já mám elektrotechnickou školu, to na mašině využiju. Je to hlavně elektrotechnika, ale i hydraulika, sací a výtlakové prvky, vzduchotechnika, mechanika a motorová část. Ovšem musíme všechno vědět. Já jezdím třetím rokem a chlapi už přes 30 let. Jsem spokojený. Líbí se mi, že člověk cestuje, podívá se po republice. Je to pestrá práce, není to, že přijdete do práce, píchnete si a stojíte 8 hodin u pásu. Stále se něco děje. Řeší se věci kolem stavby, provoz mašiny, anebo třeba veřejná doprava v místech prací. Není to monotónní, každý den je jiný. Mám rád dobře odvedenou práci. Když se podívám za stroj na výsledek naší práce a mohu za to pochválit i svoje spolupracovníky. Nashledanou na trati, třeba někde ve vaší blízkosti. Zaujalo tě, co děláme? Chtěl bys si to vyzkoušet? Fedik, to je volné místo.